ukázka vikingských bojových formací. Takže chlapi, řada byl základní povel, kdy se bojovníci seřadili vedle sebe s rozestupem, aby ty mě mohli... Zezadu, jakkoliv. 2 na 1, 3 na 1, jak se domluví? Vítěz může být jen jeden. Bojovníci, pozvedněte zbraně! Baj! To to vždycky je to nejhorší, ty vole. Tak je Paul na jeho soupeře.